Ahoj děti, stranu 34, nadepsanou C4, zakončíme třetím cvičením. Pojďme se podívat na zadání. Napiš větší, menší rovná se kam? Tady mezi ty dvojice čísel, které budete porovnávat, které číslo je větší, které je menší. Tak tady vidím 7, 17. Jak si můžete pomoci? No, vy už tohleto asi znáte, víte, ale můžete si pomoci třeba na číselné ose. Takže když si takovou číselnou osu před sebe položíte a máte 0 u levé ruky, tak vždycky, když si najdete ta dvě čísla, 7, 17, to číslo, které je více vpravo, je vždycky větší. Takže 7 je menší než 17 a kdybyste si tohle chtěli ještě dokázat jinak, tak to můžete udělat za pomocí pásků. 7, no a 17 složíte z 10 a 7, no a vidíte to úplně jasně. No, co to tam ještě bylo pod tím? Pod tím bylo porovnávání 17 a myslím, že 15. Tak, pojďme se na to ještě podívat. Jak bychom udělali porovnání takovéhle dvojice? 17, 15, tak. 17, 15, 17 je více vpravo, je větší. No a kdybych to chtěl udělat podle pásku, tak vidím, že jak 17, tak 15 má desítky, takže já to takhle můžu jako začít stavět a to vlastně ty desítky jsou stejné, ale 17 má ještě 7 a 15 má ještě 5, takže 17, 10 plus 7 a 15, 10 plus 5. Hele, koukejte si, já kdybych oddělal ty desítky, tak to znáte ještě ze začátku roku, 7 je větší než 5, takže 17 je větší než 15. Tak to byla taková pomůcka, no a tady už to budete takhle doplňovat. Takže tady jsme si ukázali, že 7 je menší než 17, 17 je větší než 15. No a doděláme ještě ukázkou první sloupeček, porovnejte 20, 10. Jasný, 2 desítky je víc než 1 desítka. 16, 19. No, 16 je méně než 19. Tak a teď přerušte video a ten zbytek porovnejte sami a potom si ukážeme řešení, jo? Tak fajn, držím palce. Výborně, to šlo rychle. Tak, 12 porovnejte s 20. Je menší, slyším. 14, 4. 14 je větší než 4. 8, 18 porovnáváte, 8 je. Slyším, že menší než 18, 19, 19. Jo, to jste řekli rychle, rovná se. Tak a teďka už říkejte jenom větší, menší, rovná se. Menší. Začnu dělat, až uslyším víc dětí. Menší, jo, takhle. Cože? Ano, větší, slyším. Rovná se. Menší. Menší. Větší. Větší. Tak tohle jste řekli rychle, menší. Tohle. Také. A tady 16? Jo, rovná se 16. Já ještě pro jistotu, jo, všechno nám to svítí zeleně a děkuju za to, že jste mě nadiktovali všechny správné výsledky a správné porovnání. Tak půjdeme na další stránku, ne?